No, to je teda spoušť. Vrátili jsme se na Zlatý drát, protože už to tady sklidili a takovýmhle způsobem to nějak zdiskovali, nebo co. Už tady vyrostl zase nějaký výdrol. Ale Zoráno tady ještě není, zase to tady ještě taky není, takže tady máme snad na pár týdnů volné ruce na dohledávání všech těch kouzelných věcí, které jste viděli v minulých dílech. No každopádně, držte mi palce, abych dneska něco našel, abyste něco pěkného viděli. A já si jdu naladit zem a jdeme na to. 74-75. Pak tady máme, pane dráte. Možná to bude něco většího. Většího ne. Ale hodně tady na povrchu. Co pak to bude? No tak na uvítanou. Takovejhle divno kousek plechovej, měděnej. Vůbec nemám potuchy, co to je. 58-57. A to bude hodně na povrchu, protože to má snad trojtej signál. Taky jsem to odkop někam, ne? Možná, že to vidím a je to trhací víčko hliníkový. 82-81. Silný signál, stabilní. Jsem to vykop. Možná to tamhle vidím. Vypadá to na barvu olova. Jo. Olovo to je. Vy podle toho tvaru už poznáte, že to je plomba. Je na ní něco napsaný. Tak bohužel vršek je úplně čistý, ale máme tam aspoň číslo 6. Tady taky nic na druhé straně nenajdu. To, že to je plomba, poznáte podle toho, že to je tady takhle vevnitř dutý, že jo, tam byl ten provázek a je to z obou stran secvaklý tím olovem. 85-86. Co pak to bude, přátelé? Furt to tam je. Žížela. Kukuřice nebo co? No, začal jsem se toho trochu děsit, protože když jsem to odkopal, tak to vydávalo takovej divnej, vošklivý, nehezký tón. Skoro jakoby do železa. Ale teďka to je podle mě tady. A heleme se. Co pak to je? Je to... Vy už víte. Víčko od čeho? No od fajfky přece. Tady má zámeček, tady má pantík. Vypadá to jak malý ptáček. No ale už by mohla padnout nějaká mince nebo nějaký archeo. Co myslíte? Už se snad k tomu nějak přiblížíme. 81-82. A je to přesně tady. Občas to jako prsklo do železa. Teďka zrovna, když jsem vám to ukazoval, tak ne. Proto jsem si předtím myslel, že tady bude železo. Jo, ale... A-a. Nejspíš vůbec. No, myslel jsem, že to bude zbytek toho víčka, ale ne. Je to nábojnice do brokovnice. Já se těch mincí dneska snad nedočkám. Dneska je to nějaký osmdesátkový. 86-87. Před chvilkou to tady někde prsklo do železa, ale to je asi zase jiný cíl. No, úplně na pohodu, přímo tady. No tak já už jsem si to tamhle zvedl ze země a volám na Karpa, který mi říká, tady je hodně víček, hodně nábojů do brokovnice a hodně dvouhelerů. A já to zvednu, říkám mu, no, tady je asi dvouheler. Je to dvouheler nebo jednokrejcer, co myslíte? No, tady se mi to zdá jako jednokrejcer opravdu 1870, možná 1875. 81-82. Tuším, že to bude někde blízko povrchu, protože to má dvojitý signál. No jistě. Co to bude tentokrát za odpad? Je to brokovka. Číslo 2.
Sellier, Abelot. 64-63. Ale teda nějaká přehraná. Já se trochu bojím, že to bude zase ta brokovka, no. Ne, je to něco droboučkýho. Je to nějaký závěsek nebo nějaký kus spony? No tak to mám radost, ale fakt, že jo, je to normálně spona kolínková, je jakoby v půlce zlomená. Tady vidíte, kde byla provlečená osička s tím vinutím. Samozřejmě je to doba římská. Mám pocit, že i tady nahoře na té plošince, že to je zdobený takovýma drápanečkama, nevím, jestli je vidíte. Zkusím to natočit lupou. Jo, vidíte, to jsou tam takový drápanečky. Cikcák, ale možná to je jenom nějaký pozůstatek broušení, no. Čtyřicet sedmička a je to nějaký nízký, já mám trochu strach, že to bude nějaký alobal, který je tady přesně takhle zaklíněný v té hroudě. Osmdesát devět, úplně krásný signál. Podle mých zkušeností by to měl a mohl být jedno krejcar, jo, ale možná to bude spíš nějaká brokovka zase. No tak je to takzvané ruské zlato. Je to nějaký víčko od nějakého tvrdýho. Sedmdesátka, 71. Tak kam jsem to frknul? Kůle? Jo, hele, tu jsem dlouho nenašel. Ale taky protože jsem hodně rejžoval, že jo. Jo, olovinná kůle. 62, 61, 73. Bůh ví, co to je zase za čertovinu. No, bylo to někde mělko. Někde tady to bude. 60ky, co můžou být. Zatím mi teda přijde, že všechno, co tady máme k dispozici, tak je drobný a brokovka by se do toho nevešla. Jo, brokovka to není. Vy už to možná vidíte. Je to tady. Je to taky taková dost nenáviděná věc. Je to svorka od nějakého buštu nebo nějaký paštiky v tubě. Tady to házelo 35, 34. A je to, jak jsem si myslel, no, je to alobal. Takže žádná pecka, no. 63, 64. No sice dneska padlo archeo, ale s tím já spokojený nejsem, jo, protože když jsem viděl, co tady našel dneska karp, tak doufám, že to bude trošku veselější a pro vás ten pokuk ještě zajímavější. Vyrejpnul jsem to a je to tady takhle v tom drnu. Když to takhle rozkopnu, tak to bude kde? Že je to tady, jo. Tak, mě se tady úplně takhle tady propletla, zapletla dohledávačka. No, ale jo, no, je to jenom ten prstýnek. Je to ta postranní záležitost brokovnicový nábojnice, no. 85, 86. A další příležitost vykopat si brokovnici. Nebo nějaký plíšek, že jo. No jasně, je to další ruský zlato. Pojďte, jak to svítí. No tady vidíte, že je takový kopeček tamhle nahoře vlevo. A klesá takhle sem. A tady je zase 80, 81. A já se teda asi trošku přesunu jinam,
protože tady je to fakt teda samý odpad, jo. Ale mincička. To bude dvouheler nebo zase jedno krejcar. A tentokrát to je dvouheler, co? Jo, jo, tady vidíme dvouhlavýho orla. A tady na druhé straně vidíme dvojčičku. A ten rok teda, ten bude asi dost špatně viditelný. No je to 1911. 85, 86. Nějaký 87. Jako relativně vysoký, ale... No, kde to bude? Někde tady v té části. Asi to je nějaký vincítko, ale vypadá to jenom věždba, jo? Podle toho, co jsem zahlíd, si myslím, že to bude dvacetník ze současné České republiky. Protože já jsem tam viděl, jak on má ty vnitřní kraje takhle rovný. A je to tak, je to dvacetník. Česká republika, 90. léta to budou nějaký. Co, vyzkoumáme to? Jo, jo, nahoře nad tím lvem je napsáno 1994. 20 haléřů. Tyhle ty mince se už stáhly z oběhu, ale v podstatě jsou to dvacetníky, který jsou normálně dosady a platili normálně s našima současnýma penězma. Acht und achtzig, 87. Co pak tady máme? Bude to pěkný, nebo to nebude pěkný? No je to nějaký velký plech, vyloženě jako víčko od zavařeniny to nevypadá. Ale možná se ještě budu divit. Co to je? To stříbrný? No stříbrný to není, možná je to poniklovaný. Jestli to je nějaká jako krabička na diabolky, jsou v tom zbytky slámy, takže zas tak starý to asi nebude. 63. Pouze 63. Úplně přesný a jasný. Je to tady, jo, teda. A je to něco... Hele, co to je? Nějaká falera, nebo kus žičky, nebo... Nebo je to nějaký archeo? Co to je? No tak se na to podívejte. Uprostřed to má takový žebro, tlustší profil, něco jako znáte od ušipek nebo u oštěpů. Je to vohnutý. Tady je to takový víc skorodovaný a je to prasklý. Vypadá to, že tady možná byla dírka, že tady bylo očko, kterým to bylo někde přichycený. Já si začínám myslet, jestli to není nějaká břitva nebo nějaký nožík nebo nějaká šipka, ale k době římskými to úplně nesedí. Tam ty šipky už byly samozřejmě železný, protože to bylo levnější a odolnější. 67, 66, 68, dobře. Trošku jsem se dostal dál, teďka jsem spíš u té břitvy. Vypadá to, že jsem to vykop, ale kde to bude, to ještě zůstává záhadou. Je to tohle, co si? Je to kroužek nebo nějaký knoflík? Povídejte, přehánějte. No asi to je nějaký raně novověký moderní arzen bronzáček, ale zase říkám, jestli to není nějaký bronzový nejtek římský. Ale asi ne, to bude něco moderního. 59, 60. Spíš někde tady. Já si vemu dohrávačku. Jo. Kam mě to vede? Je to kolečko.
Hele, je to kolečko a moderní, samozřejmě, není to nějaká šíleně stará mince. Je, to není jen takhle dajaký kolečko. Podívejte se na to, přátelé, jak to vypadá. Podívejte se na to, jak to vypadá. Je to taková kytička nebo knoflík s nějakýma takovejhlema výliskama, kuličkama, reliéfama. A na druhé straně není normální očko. Je tam, jsou tam takový dvě místa na nějaký svár. Takže to mohlo být součástí spíš nějaký ozdoby nebo oděvního spínání nebo nějaký brože. Knoflík to asi nebyl. 87-86. Ale je to nějaká velká nehezká věc. Že by to bylo ono? Jo, je to nějaký podivný slitek. No, to je nějaká divná cínová zinková věc. Nevím, teď mi to úplně zmizelo z rukou. 87-88. Já to vidím zase na nějaký hnusný plech, který byl dokonce na povrchu. Tak se ukažte, pardálové. Točte se, točte se. Ale nevím, nevím, je to dost malý. Je to takovejhle zvláštní kroužek. Je to bronz nebo měď? No, když jsem to vytahoval ze země, tak a viděl jsem jenom ten kroužek a ten tvar, tak jsem si myslel, že to bude kousek klíčků od hodinek. Ale není. Karp říká, že tady našel něco podobného. Jo, včera. Takže je možný, že to je kousek nějakého řetězu, nějaký zápony nebo něco takového. A že prostě našel další část, jo. Takže každopádně tohle určitě archeo je. Že podívejte se, je to odlejvaný v nějaký formě. Tady vidíte tu hranku. Ale co to je, to vám nepovím. 55-56. 65-66. 44-45. 45-46. Ale něco nám tady chroustá ještě do železa. Máme to tady. Kamínek. Čekat. Že by to byl Říman. Takovýhle hnusný naprasklej. Ale možná, že jo, ale... To není úplně hezký kousek. No, je to nejspíš nějaký Antoninian, protože ta kvalita je teda šílená. Tady nejspíš vidíme bustu císaře. Je to urvaný, na druhé straně nevidíme vůbec nic. Jestli tam je nějaká postava a tak dále, ale tipnul bych, že takhle to patří. Dokonce mi tady prosvítá i jako stříbro, ale tohle je ostudný. Ale sen se mi splnil. Přání bylo, aby tady dneska padnul Říman a ten Říman tady padnul. A zase nějaká 42, 43. Jako asi si nemyslím, že bych měl takový štěstí, abych našel teďka dva Římany za sebou. Ale jako klidně, klidně. Co to je? To je stříbro, ne dokonce? No tak jo, hele, normálně je to stříbrňáček z roku 1703 asi. Je to grešle. A když se podíváme teda, tamhle jsem si poznačil, jak je to stéblo velký toho Římana. A tady grešlička, takže to máme kolik metrů? To máme raz, dva, tři, 4,5 metru od sebe. A zároveň ty mince dělí nějakých 1500 let mezi sebou, jo. A obě ty mince jsou vlastně velmi špatný nekvalitní stříbro. A ještě ve velmi špatném stavu. Takže to je docela legrační. Jak vidíte, že na té lokalitě můžete natrefit na takovýhle rozličný záležitosti, který přece jenom něco spojuje. 47-49. Teďka dva mince, ne dva mince, ale dva metry od té grešle.
45-46. Bum bum, a to už bude nějaký alobálek, to už nebude mincovní hat-trick. Kdyby to byla nějaký měďáček, tak to nebude mít takhle nízký Dčko. No a přijde mi, že... Jo, je to nějaký plíšek. A dokonce víme, co to je nejspíš. Není to náprstek, ne, to asi není. No, náprstek to není, to byste si rozpíchali ruce, protože tyhle ty dírky vedou skrz. A možná je to nějaká součástka elektroniky, vůbec nemám ponětí, je to měď. No, hned vedle toho, ale 87-88. A je to silný. To je zase nějaká flaša. Ne, je to relativně velký. Je to slitek nějaký bronzovej. Asi jo. Nebo je to nějaký tvar, nějaký srdíčko? To soška? 58. To je hezký signál. Před chvilkou jsem měl takový do železa, ty jsem nekopal. 58. 57. Je to vykoplý, takhle sem. Jo, jsem se v první chvíli řekl, že to bude zase mince. A je to nějaký olověnej, to velmi měkoučký, olověnej plíšek. 90-91. Já si myslím, že to bude tohleto a že to je zase zlaťáček. Tak jo, přátelé, skončíme. Pro dnešek toho bylo dost. Odjíždíme s karpem zase zpátky do svých základen. Já vám děkuju za pozornost, mějte se krásně. Kdo neodebíráte můj kanál, určitě mu můžete dát odběr. Natáčím už přes 7 let a myslím si, že jen tak nepřestanu, takže se můžete těšit na další kousky, na další dobrodružství. A já už vám přeju jenom krásný večer, a nebo krásný poledne, jestli se díváte zpětně ze záznamu. Ať vám to pípa. Ahoj!